그렇지만, já jsem na lovu skavu. Potřebuji zabít skavy přes vzdálenost větší než 80 metrů. Napřed zásah do nohy, pod zásah do hlavy. Do nohy asi 7krát, do hlavy asi 8krát. To bylo hodně blízko. Ty jo, ale 80 metrů. Tohle to už je tak 30, ne? K těm bílým bednám. Tohle je taky nejkritičtější místo. Mně se podaří vždycky dostat takhle před ten hangár a pak mi z boku svěsí brokovnice. A když ne z hangáru, tak vedle hangáru. Ale většinou, když sem jdu, tak tady nikdo není. Třeba se budu potřeba napít, no. A to je jedno. Já se šel podívat, jestli tady náhodou nebude třeba samopal. Tam je něco na té silnici, já to nevím co je, tyjo, jestli to tam je normálně, nebo jestli tam někdo leží. Ježišmarja, tady už je mrtvej skal. No, tak tady je na mě někdo připravený. A teď konce ale nevím, jak to myslel. Takhle to myslel. Já jsem myslel, jestli mi náhodou nevidí, jo. A jestli mi varuje, ale on nejspíš byl teda s někým a varoval jeho. Nebo si zemědělil jenom srandu.